things that never had the best relationship. Like even 1 year before the Russian Revolution, people thought that the revolution is a utopia. Realismus a revoluce jsou dvě věci, které nemají mezi sebou vždycky ten nejlepší vztah. Například v Rusku, rok před revolucí si všichni mysleli, že revoluce v Rusku je utopie. But nowadays, if you walk in Athens, you can see on every wall revolutionary slogans, revolutionary posters. A dneska, když jdete po ulicích Aten, tak na všech zdech vidíte revoluční nápisy, revoluční plakáty. And you can see already small revolutions taking place, either as pursuits or in working places. Takže když jdete po ulici, vidíte spoustu malých revolucí, ať už se týká pracovišť nebo prostě jednotlivců. The IMF people visited the biggest hospital of Athens. Lidi z Měnového fondu navštívili největší nemocnici v Atenách. And they were kicked outside the hospital by patients and by people working. A byli vyhozeni z té nemocnice pacientama a zaměstnancema té nemocnice. The first day that the European Commission came to Greece to check on the finance minister, první den, kdy se představitelé Evropské komise přijeli do Řecka dojednávat něco s ministrem financí, he was chased down by hundreds of angry workers and students. Okay. Tak naháněli toho ministra stovky rozlobených dělníků a studentů. And the people seem to escalate their will to clash with this whole situation. A v lidech prostě narůstá to odhodlání střetnout se s touhle situací. The strikes are escalating. Eskalují stávky. And the ruling class doesn't seem to have either a plan to take us out of the economical crisis, either from the political crisis. A vypadá to, že vládnoucí třída nemá plán ani jak nás dostat z politické, ani z ekonomické krize. Well, Lenin described a pre-revolution period as a period that two things happened. A Lenin popsal tu předrevoluční období jako období, kdy se dějou dvě věci. The ruling class cannot rule anymore as it used to. Vládnoucí třída už nemůže vládnout tak, jak vládla. And the people underneath don't want to be ruled as they used to. A lidi už se nenechají vládnout tak, jak si nechali vládnout. I think that in a way we combine those two things in Greece. Takže myslím si, že určitým způsobem tyhle dvě věci v Řecku spojujeme. I don't know if it's going to end up to a revolution. Nevím, jestli to skončí nakonec tou revoluci. Asi mi tam i nějaká kontinuální návaznost třeba na ty studentské demonstrace z roku 73, když šla do konča. Well, the left in Greece always was connected with that revolt, and the bonds never broke. Takže ta levice v Řecku vždycky měla držela tu tradici, ty spojení se nikdy nepřerušily. This year's anniversary was the biggest of the last 20 years. A letošní výročí bylo největší za poslední 20 let. But the funny thing is that the IMF came to Greece the same day that the military coup took place, 21st of April. Vtipný bylo, že Měnový fond přijel do Řecka ve stejný den, kdy předtím proběhl vojenský převrat na 21. dubna. But the most relevant, the people tend to associate it more with the resistance against the Nazi occupation. Ale lidi se víc identifikují s odporem proti nacistické okupaci. They called it occupation of the banks. A oni tu situaci teď nazývají jako bankovní okupace. Okupace bankami.
Není tam obsažený trochu prvek toho řeckého nacionalismu? Probably there are some journalists saying about that no more the Greek ruling class is ruling the country, but the international ruling class is ruling. But the most... Někteří novináři to popisují tak, že už jako nevládne řecká moci třída, ale mezinárodní. But the most nationalistic party voted for the IMF. Ale nejnacionalističtější strany hlasovaly pro ty opatření Měnového fondu. So the nationalists are more confused than any other time. Takže nacionalisti jsou mnohem zmatenější než kdykoliv předtím. Já myslím, že samozřejmě informace tady, když je málo lidí, ale když se rozšíří ta kdo chtěl, tak se k ní dostal ohledně těch realit 13. 14. platů v Řecku a různých bonusů a další věcí. Jsou velice podstatný samozřejmě ty informace o tom, jaký jsou mechanismy na té vlády tzv. Finančního trhu. A je jistě podnětný, respektive zešlo z té situace jako jedno z řešení, který se čím dál víc prosazuje podle mých informací mezi masama řeckých protestujících studentů z Národní banka předsedí fakticky kontroly nad těma institucemi soukromými, který v tohleto chvíli dostávají evidentně okatě. Už žádným způsobem skrytě navrch nad takzvaným suverénním státem. Potíž je v tom, že třeba na tričku napsán socialismus nebo smrt a slovo socialismus tady nepadlo ani jednou. Za celou tu debatu nezmínilo vůbec nikdo. Socialismus je termín, který chápu požadavek Mezinárodní banky, chápu požadavek na formy obecných shromáždění jako obranu před kontrolou odborové byrokracie. Ale mimochodem sedíme v sále sociální demokracie. Strany spojené s tou, která je pro provádění největší masakr sociálních jistot v Řecku za poslední 20 letí. A bavíme se tady v situaci, ve které český pracující, aniž by museli dosáhnout té úrovně krize číselný jako v Řecku, která čeká během několika měsíců. A nepadne ani slovo nejenom o socialismu a o tom nedorozumění, který podle mě vzniklo na začátku té debaty, otázka, jak neplatit dluhy, když samozřejmě, že ten systém tak funguje. Kapitalismus funguje na úvěr. Když nechci platit dluhy, znamená to, že chci změnit systém, že požaduji změnit sociální základní společnosti. A nechápu, proč tedy se jasně neřekne, bavíme se tady o programu demokratického socialismu, plánového hospodářství a tak dále. A nebo se bavit o tomhle z tomu, ale rozhodně se začít bavit o alternativě, protože podle mě nestačí znárodnit 20% z národních řeckých bank. Pochopitelně. A říct, co nám bude stačit a zbytek sobě stačí přestaneme jenom platit. Takhle nefungovalo, takhle nepřežil a zdegeneroval sovětský svaz. Přesně z toho samého důvodu. No, já myslím, že to je jako ta zásadní otázka, protože jako my se tady mezi sebou samozřejmě asi bez problémů zhodneme, že ten systém prostě končí, to znamená, že dojíždí nějaké své limity, což je asi možná, já domnívám, že to je pozorovatelný právě v tom finálním absolutním ataku těch finančních elit, který už se prostě vůbec nesnaží předstírat a je to očividný, že to chce vidět, tak to vidí. A je otázka, co, že jo, potom. Jo, protože jak tady určení to revoluce, pro mě jako revoluce je to prostředek, jo, ale to není cíl sám o sobě, teda to nějak nechápu. To je dosažení něčeho, že otázka, jak by to něco mělo vypadat. Jo, to znamená, co vlastně, můžeme říct pojem socialismus, a to se vlastně pod tím představujeme. Já myslím, že nejsem teda fanda vůbec
zavedení toho, co tady bylo před rokem 89, ale zbora vůbec nepovažuji za socialismu.